České televizi to řekl premiér Andrej Babiš. Na odpoledním jednání by to měla schválit vláda. Kabinet taky zřejmě podle premiéra požádá poslance o prodloužení nouzového stavu, a to o dalších 30 dní. V obchodech a obchodních řetězcích by se podle premiéra Andreje Babiše mělo od úterý začít prodávat dětské oblečení, spodní prádlo i papírenské výrobky. My v pondělí rozhodneme o možnosti na takové debaty s panem Blatným a Havlíčkem, že od úterý, předpokládám, že vláda to schválí, rozšíříme segment maloobchodu, to znamená papírnictví, prodejny s dětským oblečením a obuvi, prodejny spodního prádla. Týká těch školních, tak to jsou vlastně takhle. Premiér ale zatím neupřesnil, jestli bude dětské zboží omezeno věkovou hranicí. Dosud tyto výrobky nepatřily do takzvaného základního sortimentu, který se může prodávat i v době uzavření většiny obchodů. Ještě v pátek přitom šéf rezortu zdravotnictví Jan Blatný zmírnění opatření tento týden nepředpokládal. Proto je teď potřeba vyprázdnit nemocnice tak, aby byli připraveni i na práci s pacienty s koronavirem, i na to, aby jsme se opět mohli normálně starat o všechny občany, kteří mají svoje běžné nemoci. Z tohoto pohledu prosím neočekávejme žádnou zásadní změnu v příštím týdnu. Opatření proti šíření nákazy koronaviru se v Česku řídí podle 5. stupně protiepidemického systému od 27. prosince. Vicepremiér Karel Havlíček řekl v televizi Prima, že o přesunu do nižšího, tedy 4. stupně, by vláda jednala případně ve středu, a to pokud se trend snižujícího se počtu nakažených udrží.